Dobrý den, vítám vás u nového videa z Among Us. A jsem se rozhodl, že přece jenom tuhle komisi konečně dokončíme, protože mě fakt nebaví to mi zakládat zkouškové videa. Tak, budeme čekat, když to konečně pomohl. Budeme to dlouho čekat. To jsem napodovala. Co tady? Třeba každý. No tak, prostě zase růžu. Tak to se nestih. Krumejt. Já říkám, co video nevypnout do té doby, dokud si nevyplníme kompletně celou kolekci. Šmarek, to zase tak pomáhá. Budu podávat na to. Hra. A zároveň jsem vůbec trošku nehrál za kamerou a jako pozabývat vedle Jackyho Kadence Panada. Kdo to tam koupil? Co to může být? Protože se barvila se změnit na inženýra. Nevím, že to bylo možné. Prostě že nevím. Jo, a pokud tak vím, že minulý týden jsme sbírali to nic neuškodí. Ale já se snažím povídat krumej. Jdeme do pryč. Jo, počkej. Máš ještě trubínek. Já nejen tak šel. Subject 3, 9. Dobré, main records. Doufám, že mi po cestě někdo nekuchne. Můžu? Všichni můžu. Tak to je krásně. Mimochodem tahle mapa je z Handra Stickmana. To je dobrá hra. No. Není.
Tak počkej. To je self-report. Jako to musí být self-report, protože... Jako to byla přímo vedle mě, takže... Magicky... Kuchala magicky byla nahlášen. Proč dáváš skip? Proč dáváš skip? Já tě nechápu. Lidí, kteří dávají skip, když jsme dávají skip. Obzvlášť, když ti nepřijde jako podezřelý to. No nic, aspoň nám zrušil ten. Počkej, on je to, ne, no to ne, to se mi nelíbí, on mě bude chtít zabít. To je fakt škoda, že to nedá nastavit nějaká šance na impostor. Protože... Já nevím, já prostě vždycky jak má vypnout natáčení, tak hned jsem impostor. Jo. To nepodezřívalo zrovna toho? Proč mi o tom neřekl? Nepsal do chatu vůbec. Můžeme to dělat takto? To je moc málo. A, můžeme. Je to nějaký kostýko. Okay. Pochodní. Ne, už se vrhla zbytek. Konečně impostor. Konečně mi to vyšlo na natáčení. Zrovna jsem o tom povídal, tak jo. Tak vy všichni chcípnete. Ahoj. Vytlavíčem. A pokud konečně padlo. Týra nebude řešit na rozpočí se. Yes. Tak. Co podělal, že jo? To nenahlásíš. Oh. Jo. To bylo krát. Hra za impostra. To nejlepší to Among Us může nám. Jo.
Možná ještě Engineer, který má jenom 5 sekund. No, se pokazil ten kód. No, tak hodně airship už asi rada. Očividně ani půl. Jo. Dobré. No tady zase. No, skолько? Ty jsi možná mohl žádný skin, jo? Abych náhodou neměl málo skinů. Takže to je to? A tady je kolem, nebo já nevím, jinde je kolem. Mám víc kách nebo... Ještě je to... No. Nevím, to... Kách bude to... Doktor Kachna. Počkej. To není to chůdce náhodou? To je Kachna. To je možná to mi tam napsat do komentářů. Já říkám si, nejsem 100% jistý. Já se si zapomněl změnit, se změnit, to je strašný. To je strašný. Jo, to je dobrý, já to si vezme takovou vodospoda. Tady něco nemám. Čekat. Special room. Mám tam boiler, přece jenom mám. Mrtvý tělo. Počkej. Dobré. Tak se zeptáme. To furt platu. No nebo ne? Počkej. Co je? Světle modrý. Von, jo. Ty se vůbec zapomněl komentovat. Já, pokud to vypadá, že už zapomenu na to, že natáčím. Přesně takhle to vypadá. To bude zjistíte. No. Takhle vypadá krutá realita. Já si krutá, vlastně. Dobrá, kontrolu. Dobrá. Možná něco to nemá. Jo, to je hodně takový, je taky napětý.
zapomněla na to, že tak. Každý prostě. To dělá. Koukám. Na skupinu. Já nikdy nevím. Nevím, kde jako to tam komek. Proto? Že nikdo. Prostě nikdo to nemá na chvíli. Někdo? Prostě nikdo má to na to. Na sebe, vedle sebe. A to je karta. Je to nevím. Myslím, že Vím, že ty všechny jako přišly a ty prodávají parazit, to pamatuješ. To byl poprvé v Praze. No, to byl v Praze jako po náměstích na Vánoce. Kde tam byl takový nebo byla kolik to nevím, pamatuju. Poprvé to nebyl, ale úplně nevím, že bude ty kachy, jak na vrtě kachnu prostě no, to je určitě, to není. Tak to co to jako nově robiť. Druhý pozdrav. Ahoj. Takže by se konečně posvítilo a konečně budu impostor několikrát za sebou. Hehehe. Prostě impostor. Co to je? Přijede to taky. A? No, já jsem myslím, že tam je otevřeno. Což je tak z důleku. Jako jediný, kdo se nekoukal na kamery. Jo, dobrý. Ano. Nikdo našel tělo. Škoda, já jsem chtěl kuchnout ještě. Ani jednoho nekuchnul, mimochodem. Očividně. Se taky zeptám, počkej. Abych nevypadal tak podezřelý. To skipuju. To je 11. úplně, kde to byl? To je velká nevýhoda anonymního voltování, protože nevíš, kdo tě voltil. Možná? Já mě chce nahlásit, ne. Tak co, skip. Godzilla vůbec nezabijím, mimochodem. Ty všichni vyjebnuli? Počkej. Mám hlavu. Já dám skip, proč nebudu riskovat, abych
nevypadá, no vlastně taky to anonymní. No to ani tak nějak nedopadlo. No, tak to bylo těsný, mám na ty váhy. Kdybych, no, tak váhy. By to nebyla zkušený impostor, vypovídat i počet levelů. Tak já jdu tudy. Jsem nechtěl konc. Aspoň si pozavírám. Vůbec se nestíhám zabít. Právě všichni jsou v skupinkách, šmejdi. Skip. Ráň, proč spletujete emergency meetingama? Já nechápu, proč by plejtvali emergency meetingama. Proč to plejtvali? Když neví, kdo je impostor, nebo neví. Já nechci, jo, tak proč by to dělali? Já myslím, že ten modrý mě viděl. Jeden z těch dvou modrých neviděl, nebo fialový. Oh man, to pro ně není dobrý, ale... Ty už ale fakt štveš, já tě kuchnu za chvilku. Ještě jedno. Tak. Mi neříkej, že my vyhráme na to, že to vyvrátíme pěkně. Já jsem doufal, že si tu hru užiju, že prostě tě zabijím. Ale já prostě budu furt v emergency meetingách. Víte, jsem rád jim posral, nemám rád emergency meeting. Tak ty kůže, prostě budeš spát emergency meeting. Že by konečně toho nechali. Konečně. Pozorňuju. Já si chci někoho zabít. Jsi ventík. Čekat. Takže už je zabít. A. Já jsem chtěl kuchnout. Tohle kamera. Že jako vůbec mu nepřijde, protože se jedno pivo. No to nepřipojím. Ještě pár her, potom bych dal hide and seek a potom bych to prostě stačil dát. Oh yes, zase impostor. Že to dopadne tak,
jako minule. No, bude mít klíčky. Tak jdem. Chvilku. Oh man, byla mrtvolka najítá. Report. Já nikoho nenašel, to jsou lepší. Level 2. Jo, to jsem říkal. Že vzal Ford taktiky. Oh man. Já jsem nerad volím impostry. Asi nebudu hlasovat na to vykašlu. Nebudu hlasovat. Kdo hlasoval pro mě? Protože já prostě nesnáším. Impostry hlasují pro impostra, to nesnáším. Jo. Takže přesně kvůli tomu to neudělám. Protože to prostě já nesnáším. To fajn. Jo, tak ty zlobíš. A? Já to musím mít mnoho impostra prostě, protože já to rád zakýrám nějaký role pro... Nějaký role. Tak to ne, to nezapnám. Tak to udělám. Shifterem, to máš téměř vyhrán. To už nebudou mít, škoda. Už to, škoda, že to nebylo 3krát za sebou. Tracknem. Laboratory, Prince Office. OK. Počkat. To mi to jak vysvětlí. Jsem dělal úplně pizzu. To je strašný. Jak je to strašný. Já vám chci pomoct, protože koukal já to víš, jak to ventuje. Já vás nebudu chránit. Chcípněte. Dělá se zrazu. Chci, aby můj lid vždy vyhrál. Tak nevím politicky, co to šlo. No nic. To možná stlumím, že? Já nebudu pořádně slyšet. Si to možná uvědomil, že já nebudu kompletně slyšet, že? Já teď prostě chci, protože neslyším já. Já doufám, že mě v tom videu bude slyšet. I když možná radši ne. Jak je s tím mírným chrapotem, tak nevím.
Jo, I'm not imposter, jako, já vím, že nemusíš být pozdravit. Jo, tak vyhrajeme, vidíš, jak se mi to podařilo. A asi přejedem na ten hide and seek taky. S touhle hrou přejedeme na hide and seek. Yes. A ještě jeden impostor očividně, tak to bude hnědý. Podle mě. Laboratoř. To je hnědý. Mně se nezdá. Jo. Tak jsem se mi vůbec nezdá. To není ona. Movie points. God. Můžu udělat toho. Počkej, kde já to mám? Tady. Jsem podíval, že? To nemám rád. A waypoint, upload data. To je černý. Shifter. Zajímavé. Moment. Tak si přežij za každou cenu. Musíš přežít. Haha. Moment, teď ho zabije, ale... Ne. Mohu odejít. No. A jdeme hide and seek. Nedáme jistě. No. Očividně tady máme červenou tématiku. Ty postřílený. Mirech. Airship mirech. Airship mirech. To je dohodí. Kolik tady eventek? 5. Nevím. To bude plný, ne? Ne. Tak impostor má šanci. Pokud se zdá, on dostane. Každý se mám těž. 400, ještě jeden náran a... jako by tohle. Já přemýšlím, možná udělám... že bude takhle, ale bychom měli tenhle vršek zbavený. Potom uděláme ten spodek, který prostě nemáme ani trochu rozvět. Tak je na druhou stranu, co je strašně líbí tohle obok. Chcem Bouch jedno to ne. Zlobou. Nebo smutný. Takhle budu vypadat. Až mě nahlásí impostora. Nebo když mě v hide and seeku se spavnu a i hned mě kuchne impostor. No tak. Budeme se schovávat. Máme 5 fans. Nebudeme se schovávat. Na co? Ať je to trošku zábavnější.
O, to widzę. To. To jako úplně nechtěl, ale jde to taky. Já jdu do džungla. V džungli se dopracovává. Máš hormonku? Jo. To dělá. Mám nejrad pro communication obzvlášť v hide and seeku. Nejrad dělám tasky. Protože je to tak nebezpečí, protože buď impostor přijde spoda, a nebo to někdo nemůžu zhodit, ani na žebříku. Tak já dvoje zachránit, tak je to venta. Tohle se mi ještě nestalo teda. Jo. A taky, protože vidíš, tohle je nebezpečí. Tohle byl přesně ten, ne. Je přesně důvod, prostě nerad v communication a jeden seeku. A vidíš, jak to je dopadl, prostě takhle mu neutečeš. Kde je ten poslední typek? Tady. Já jsem mu říkal, tak mu prostě nemáš šanci. Jo, už můžeš utěkat sebe, to prostě těsté, co stane. Doteď nevím, že teda se žlutá voda, jako já furt nevím. Jako proč se vývojáři rozhodli mít žlutou vodu? A co jsou tyhle si grapníky? A hlavně nechci. I když vlastně jsem jako... Mám tam jako pet, který je šanek lítající. Nevím, koho napadlo jako design mít lítajícího šneka, ale... Neva. Jako... Podle mě to bude... Nebude to od flaky pet, ale designem... Jako... Nepřemýšlím, který pet je nejvíc od flaky. Bude ten beránek, anebo ta nagetka. Jo? Protože... Jako ten design je primitivně ta animace. Tam žádná ani není. Možná ten beránek, protože nagetka aspoň když chci to... Jako tam každý druhý pet. Ale navždy beránku, ale zase mi to spadlo, tyjo, já mám taky pobyt, ne? Nemám signál. Koukejte, já nemám pobyt signál. Já nevím, jaké jestli na to vše spadlo, nebo co. Ale už. Dáme mi rád. A nebo ne.
Už je to očividně polus. Turbo rychlost. Prosím, ať nejsi impostor. Zabije tohle. Docela rychlost. Spát, jak jsem hrál v takové rychlosti. Já chci furt vyhrát. Já jsem si myslel pomalu, že jsem nějaký hacker, který není hacker. Jo, a já si říkal, že what, jak můžu všechny stíhat zabít, když mám 2 minuty najít jako crewmatey a zároveň, protože já jdu to limit, a zároveň byla to taková rychlost. Nebo ne? Já jsem strašně vymstí. Já vím. Mě to vymstí tak strašně moc. Já taky nevidím. Jsem říkal, že se mi to vymstí. Kde je zbytek mý party? Zdrhej. Jo, logi. Kde je ten impostor kloboučník? Tady. Kde je druhý kloboučník? Tak. Tohle je docela vysmívání s tím. Jep. Tak teď nechci tím tady jako já. Nedělej tasky, to nedělej za žádnou, no teď impostor vyjde si a teď si... Tak teď si dejte jako... solidně dát. Pojď, zavři! Zavři! Ne! Jak to? Ty politní dveřma? Přesně 500, to se mi ještě nestalo. Dělej. Jo. Nevidíte, když se můžu vysmát, protože já už to mám taky. Co zás? No, už je to ráno. Ještě, ano, tak. Co je? Slyšet, co to má zase za problém? Co to má tápak? Ne! A teď to jde! Jak to? Ne! To byly poctivý peníze! Jak to, že to... Nevadí. Zkusíme. Tam má kasu. Jo. I don't think we know what's going on. Nás výboru mám. Tak jsem tohle byl zpomalený. To je skvělý. Já si říkal to chropotu. No.
Počkej. To se jmenuje Počkej, to se jmenuje I'm sus, ok, tak ne Impostor, ale I'm sus. Tak to je třeba ale geniální. Ale jako skin ti nepochválím, jo. A co když má třeba krásný skin, no? Ale jenom dělá takovouhle iluzi, že má hnusný skin. I'm sus unknown. Prostě. No prostě. Crewmate. Scientist. Hej, on má můj skin. On má můj skin. No, hodně starý skin, ale... To pravda nenapadá mě o těm mluvit, takže můžeme vypovídat o skinek, které... Původně skin to ven kloboučky. Skin ti nejdou na hlavu. A hlavu hned. Petem, jo. A někde mrtvý. No. Druhý byl takový ten zelený kovboj. Nebo kovboj, já nevím, co specificky má být. Potom byl tohle inženýr. Co všichni polívujou, to se mi nelíbí. Divný. Nechci prohrát, že všichni hráči se odpojí s Binovinou Impostoři. Jestli nebudeme, tak já nechci nevygrát, jo. Odpoví, neodpoví. Já jsem očividně jednoho typka jako... Fousově zachránil. Jakože... Kurně Fousově zachránil. Beach. Já si furt nejsem jistý, jak se to vyslovuje. Protože jako... Kde to kurně mám? Tady. Já jako furt nevím, jak se to jako... vyslovuje. Kafeteria? Nebo to je Bean? Je to špatný. Je zelený, nech mě. Pro tebe všichni hlasovali. Kromě mě. What? Shapeshifter. Tak to byl dobrý zvrat. A říkám, je to fakt lítající šnek. To je šnek s úsměvem, mimochodem. Je to lítající šnek! Nevím. Remy. Tak to mi vůbec nepomohlo. To znamená Remy. Nebo to vypadá jako hlava kouby. Berana. S těma zavinutýma rohama. To šnek nebo beran? No, ty máme tu Fighting Strawberry. Kachna. Co je na hlavě? Not Stomate, ok. Bone Scared. Medgrove. Goes. No. Go. Všechno sbírá kapety, já mám veškerý pety, který kde... Jako... Ne, veškerý pety, který kde byly, ale jako, který byly jako... Který nejsou prostě za normální peníze. Tak je to řečeno. Protože mi přijde... Jako... Já si zjistila zatím. Ne, že jako, že hry jsou na prd, ale... Pokud to jako není jako úplně, že... Já nevím, jak by mě se jako peníze nechce. Já vím, že mám vytvořený airship a
airship, ty věci, všechny a toho Among Us panačka normálního. Možná všechny kolekce. Krumenic. Co to je jediná kachna? Obyčejný krumenic. Babiacht. To radši budu říkat takhle. Babiacht. Laboratory Communications Workshop. To už takhle blbě vychází. Já prostě, jak říkám, já absolutně nemám nejmenší tušení, o čem mám povídat. Protože jako, mám komentovat jako každý krok? No já nevím, jako malinká komunikace. Já jsem zapomněl jít do communication, ne. Minuta. To je velký problém. Tak laboratoria, to je ještě do těch communication. A třeba takhle, když jako jsou postři a není to hide and seek, tak nevím. No, tak právě, že naopak se radši zdržuju v těch communications, protože tam já nerad jako impostora zabiju, protože může kdokoliv jen tak přijít na ziplně a vyjít ze žebříku. Vy taky můžete mi poradit. Tak mám tady jako v locations, tady jako tady mám jako body a tady je in. Já nemůžu dát jako vedle prostě. Tady není jako next to. Ne next to. Nepiju. Ale ne, počkej. Nebudeme to zrušit. No, prostě, já nevím jako, kde já jsem už 100krát hledal, co, já nevím prostě. Prostě já jsem hledal, jestli tam fakt není někoho někde, ten psí Superman. Obyčejný crewmate. Já jsem to zaklý s tím, že jsem pořád imposter, že? A teď mě za to každý trestá. Tak, co máme za otázky? Dropship se nerad držu, protože tady mě nikdo nenajde. Tady se prostě mrtvej a budu mrtvej. Dobrá čeština. Otázku. K čemu voláte emergency meeting? Prostě. K čemu voláš emergency meeting? K čemu si plejtváš emergency meeting? Když nemáš žádný důkaz, ani žádná mrtvola, nic. Ani dlouho se nic ani nedělalo. Že jo? Kostičkovej Supermane. Shit simple. OK. Jo, oni hlasovali pro něj. Jako...
mě už začnou dostatečně štvat, tak už taky začnu voltit, protože akorát tak ruší tásky ostatní. Což vlastně dělají impostři, to chtějí, aby znal, nedělal tásky. Communications jungle. No. To je zase ten běh. Greenhouse. Počkej. Ne, nech mě. Je to šlapnu houbu. Takže mě se nedostaneš. Jungle to bylo tohle, že? Já doufám, že budu všichni tak pamatuju toho. Protože až bylo je lepší, nebo to může být engineer. Where is the body? Děkuji, že se ptáš za mě. Jup, já jsem říkal o tom dropshipu, že je nebezpečný. Tak počkej, put in the drop, you're not mining pit. Když to říkal tak dropship. Protože říkal tohle, protože... Jsem nehlasoval? One imposter. To není dobrý. Tak kde je zase gosti? Jako jeden imposter nic moc nezmůže, ale... Stejně jako... Jsem jako... To bude mě ještě jako... To... Kdy najdem toho impostra? Emergency. Skouknu na Vitalis. Jo. Ten Night Guard. No. Korudovu kartu. Je mrtvá? Nebude. To jdeme kontrolovat. Tohle jaké? Co buráky? To bramburky? Zelený. Co stojíš na to, Vento? Co děláš? Superman, co jsem taky příběh? Mně se tak jako nezdají. Schválně, že to někde bude mrtvo. Ty někde u mě? Není. Mrtvo nikde nevidím. Takže asi červený. Co je? Čo ten červený tady? Takhle. Prohledává. Takže ti dva jsou definitivně nevinný, protože se nezabili. Takže tyhle dva jsou v chill.